Nacházíme se v centru Dublinu. Ano. Historického Dublinu. A co je tohle? Takže po levé straně je velice známý karaoke bar Ukio. Aha. Původně asi japonský nebo čínský, teď se nejsem zrovna jistá. Ale velmi známý. Já a paní průvodkyně, jak se vlastně jmenujete? Vendula průvodčí. Vendula průvodčí s takovým Toto je moc krásné místo, napište si to. Nádherný trh. Jídelní. Takže, to je všechno velice čerstvé, jmenuje se Saloon and Bar. Nahoře je velmi známá, velmi drahá restaurace, aha, kterou navštěvují docela známé hvězdy jako Bonovox z YouTube a Colin Farrell, můj kamarád tam pracoval. Takže tohle je úplně všechno strašně fresh a úplně úžasné. Když budete unavený po nakupování, můžete si tady dát výborný kafíčko, velice doporučuji. Mají nějaký dortíky? Dortíky by tady měly mít, by tam měli už vepředu. Aha, takže tady se podíváme na síry, jo? Úžasná selekce sýrů. Selekce. Úžasná. Král sýrů. Sýrů. Pak tady mají rybičky a těstovinky, pak máme maso. Výborný olivy, podívej se na olivy. To je krásný. A dávají i ochutnávku. Tak tady nakupujeme s Maurou maso většinou. Masičko nevypadá zrovna čerstvě teda. Ale jo. Je oschlý. Oschlá, prosím. And then mind us. Tady máme jsou tam, hele. Krabíci. Krabíci, něco vidět. A to jmenou langusty. Tak to je food market.